Zdravím všechny hokejové fanoušky a vítám vás u dnešního videa ze hry NHL 19. Dámy a pánové, podnik, kdy se na mistrovství světa nepředstavil ani český národní tým, ani slovenský národní tým, tak tady máme dneska souboj slovenského národního týmu proti Německu od 20:15. Německo zatím překvapivý lídr skupiny A, má zatím plný počet bodů. Porazili vlastně v prvním zápase Velkou Británii, potom si poradili s Dánskem a nakonec ve včerejším zápase porazili Francii 4-1. Slovensko ti potom úvodním zápase, po té úvodní výhře nad Spojenými státy americkými, potom muselo spolknout dvakrát porážku od Finska 2-4 a hlavně ta poslední porážka, která přišla s Kanadou, vteřinu před koncem dostali Slováci gól na 5-6, bohužel opravdu smolný zápas pro Slovensko, jinak hráli parádní hokej. Je to škoda, protože kdyby přece jenom aspoň bodík urvali z toho zápasu, takhle tak teda mají Slováci 3 body, jsou na 6. místě. A dneska to může být jeden z klíčových zápasů pro Slovensko, protože pokud by dneska prohráli, tak by to bylo hodně složitá a komplikovaná situace. Já doufám, že se podaří Slovákům vyhrát. Ukážeme si teda základní formace slovenského národního týmu a potom už se vrhneme na dnešní vele důležitý mač pro domácí mužstvo. Tak, první formace Tomáš Tatar, Marko Daňo a Richard Pánik, druhá formace potom Marian Gáborík, Peter Cehlárik a Tomáš Jurčo, Tomáš Marcinko, kolem něho budou dvě křídla Libor Hudáček a Tomáš Surový a Michal Krištof a jeho křídla Vladimír Dravecký a Juraj Mikuš. Obrané dvojice potom Andrej Sekera s Erikem Černákem, Zdeno Chára, Martin Marinčin a Christian Reároš a Marek Ďaloga. No a bránu domácího týmu bude dneska hlídat Jaroslav Halák. Já myslím, že jsme si představili základní sestavu. A můžeme se vrhnout na dnešní mač Německo-Slovensko. Toto je ochutnávka dnešního večerního menu. Potom tam samozřejmě ze skupiny B hraje Rusko proti Itálii. Tam se bojím, že opravdu to bude nářez pro Itálii znovu. Tak, každopádně dámy a pánové, první a úvodní vhazování dnešního zápasu Daňo proti Draisaitlovi. Draisaitl jeden nejlepších hráčů letošní základní části NHL. Před ním si budou muset dávat Slováci velký pozor na jeho útočné kvality. Tak, tady už je King. Pozor na Němce, Němci samozřejmě posílení těmi třemi výhry budou mít určitě sebevědomí a Slováci si budou muset dávat velký pozor. Pokud by dokázali Němci vyhrát, měli by 12 bodů a tak nějak už by si by mohli pokukovat po postupu, ale samozřejmě Němci odehráli 3 zápasy proti těm slabším soupeřům, proti těm papírově slabším soupeřům a ještě čeká samozřejmě Finsko, Kanada a právě dnešní zápas s domácím výběrem Slovenska. Uvidíme, jak si s tím poradí Němci. Pozor, a teďka to vypadá na vyloučení. Slovensko půjde do oslabení. Erik Černák si odsedí 2minutový trest za podražení. Ta hokejka, to je vždycky bolest. Tak, a německá přesilovka. Tak, už se Slovákům nepodařilo vyhrát Bully a teďka je Halák. Na dvakrát musel zasahovat, naštěstí pro Slovensko to dobře dopadlo a Slováci teďka můžou vyvést puk, dokonce i zahrozit. A pozor teďka na to, naštěstí pro Slovensko se to... A Zdeno Chára teďka střílí, dobrá rána. Zřejmě Zdeno Chára, jeho střela. Pozor teďka na klíčkování před modrou čárou. To by se nemuselo vyplatit, Zdeno Chára nahazuje puk. Slováci ukrajili dobrý kus teďka z přesilovky Německa. Ale pozor, už se zase řítí Německa, německý útok. Pozor, střela, kterou ale kryje Halák a pozor tady na to teďka Reader. Je úplně sám před bránou.
Gáborík ten nedokázal nakonec vyhodit a ještě má problémy. Tak německá přesilovka je u konce a tady je možnost pro Černáka. Černák jeho střela, tam se tlačili Slováci před bránu Německa, ale nedokázali puk dostat do sítě, zatím stav 0-0. Měli jsme úvodní šance, měli nějaké Němci, měli samozřejmě i Slováci nějaké možnosti, zatím přijde ten zápas vyrovnaný. Bude to hodně, hodně těžký zápas, si myslím, pro Slovensko. Každopádně Marcinko na buli, zatím se nám to buli nedaří. Teďka výborně. Tam vybojoval jeden ze slovenských hráčů puk a střela. Tam to vypadalo, že zasáhla německého golmana do masky, hra ale pokračuje. Přihrávka na Hudáčka. Ten zkusí vystřelit, ne, nakonec ta střela byla zblokována, ale tak se dostala k německému golmanovi. A Greis teďka dostal pořádnou bombu do masky, rozhodčí ale nechal hru pokračovat. Buď to bylo do masky nebo do ramene, určitě to ale dost štíplo německého golmana. Němci teďka stále u poku, tady ale je Černák, přihrávka na Andreje Sekeru, ten posílá Hudáčka, ten by mohl něco vymyslet. Hudáček, udělal si kolečko s pukem, jenomže Greis jeho střelu kryje. Tak zatím jsou to takové střely opravdu pro golmany snadno chytatelné. Ale přece jenom, jak se říká, lepší vystřelit, než ztratit puk, že jo? Takže Slováci to samozřejmě zkoušejí. Tady je možnost a teďka šance pro Krištofa, jenomže jeho střela byla zblokována. Tak to je škoda, protože tohleto vypadalo hodně nadějně pro Slovensko, ale pak tam přišel dobrý blok ze strany Německa Sekera. A post teďka škoda pro Slovensko, bude z toho zakázané uvolnění. Ale ta přihrávka měla oči, ale jeden ze slovenských hráčů nepochopil Sekerovu myšlenku a tak se bude vhazovat před Jaroslavem Halákem. Tak Slovensko vyhrává vhazování, tady je Dravecký, Mikuš, Dravecký! Jeho dobrá střela, Krištof. Dravecký, tady je Sekera. Černák. Jeho střela, která končí gólem. Erik Černák otvírá skóre dnešního zápasu. A Slovensko se ujímá vedení. 5 minut a 20 vteřin před koncem první třetiny. Přichází úvodní gól tohle večerního zápasu. Slováci si myslím, že si ho zasloužili přece jenom potom od toho oslabení, které přečkali. Mi přišlo, že byli aktivnější a teďka to dokazují i střeleným gólem. Erik Černák poslal puk do sítě a Slovensko vede 1-0 při přísilující asistenci ještě Sekera a Dravecký. Pozor říká na Němce. Aby to chtělo samozřejmě pro Slováky, aby dokázali udržet. A pozor říká tyčka. Ale tahle ta přihrávka se nepovedla, možná ještě by to nemuselo být zakázané uvolnění, tam je Tomáš Tatar, který ale nakonec puk nedokázal získat. Nager, tady je Macek. Seidenberg. A pozor, tam to vypadalo na... Ne, tak nakonec čistý zákrok, už jsem se bál, že přišlo podražení. A možnost pro Tatara, jeho střela, ta byla velice zajímavá, nebezpečná, dialoga. Střela od modré. Teďka Slováci mají tlak zase. Že by rádi využili. A tam to možná vypadalo na menší hákování, ale hra pokračuje a teďka dialoga. Nedokázal ten míč zachytit. Škoda pro Slováky, ty se sami vyhnali z útočného pásma. Pozor teďka na Německo. O, střela, která bohužel končí gólem. Tak kolik chybělo? 3 vteřiny před koncem úvodní třetiny, tak to je velká smůla, velká škoda. Ale ten puk nakonec proklouznul Jaroslavu Halákovi mezi betony. Marcel Gotch
vyrovnávat 3 vteřiny před koncem. Tak to je velká škoda. To je velká škoda, to už mělo Slovensko udržet, ale Německu se povedla tahle ta akce a nakonec vyrovnávající gól pro Německo. Myslím si, že už se nic nestane v úvodní třetině. Dámy a pánové, zatím výsledek 1-1. Slovensko vedlo po gólu Černáka, jenomže potom 3 vteřiny před koncem Marcel Goč dokázal vyrovnat. Tak ukážeme si statistiky, víte sami, že Slováci mají, co se týká střel navrch. Viděli jsme jednu přesilovku Německa, Německo ji ale nedokázalo využít. Vyhrana v hazování, tam zatím vládnou Němci, tam se nám zatím vůbec nedaří. No, mně se vůbec nedaří Tombuli. No, každopádně toto jsou teda úvodní statistiky, nebo statistiky úvodní třetiny. Já myslím, že se můžeme rovnou vrhnout na tu druhou. Doufejme, že slovenský tým si zase vezme zpátky vedení, které ztratilo těsně před koncem první třetiny. Pozor, Němci teďka samozřejmě možná posílení trošku tou... A pozor, tam přichází faul. Vypadá to na sekání. A Tomáš Tatar si půjde odsedět 2minutový trest. Tak to nezačíná dobře, tahle ta druhá třetina. Tomáš Tatar sekl svého protihráče a odsedí si 2minutový trest. Tak Němci zase vyhrávají bůle. A pozor, teďka Seidenberg, jenomže výborně Jurčo. A Daňo může puk poslat. Tady ještě Jurčo se dostane k puku. Nachází Jároše. Ten zkusil vystřelit od modré. A teďka pozor na Němce. Výborně teďka Jároš se vrátil. Ale ještě nebezpečí trvá. Pozor, střela, kterou ale chytá Halák. A Slováci se zase můžou vysvobodit. Ale Daňo ještě přece jenom chce. A Jurčo teďka. A přihrál za sebe, tam nebyl nikdo. A Grajs radši podržel puk. Tak 10 vteřin před koncem. Německé přesilovky. Slováci zatím zvládali dobře. Až tady na tuhletu střelu, tohle bylo hodně nebezpečné, ale jinak zatím Slovensko odehrálo to oslabení velice dobře, navíc teďka bude mít hazování v útočném pásmu. Zase bohužel to bůli. Pozor teďka na to, šance Německa. Výborně Halák, Sekera, ten podržel puk. Ale nedokázal přihrát svému spoluhráči, tady je ale Černák, Jurčo, Petr Cehlárik. Zkusil vystřelit Grajs, ale zase jeho střelu lapil. Tyhle ty střely bohužel golmani většinou mívavají. Většinou co golman vidí, tak nepouští. Tak chtěl by to zapracovat na buli, tam zatím je achillova pata, bohužel. Tam se mi nedaří to buli vyhrávat. Ani teď jsem ho nedokázal vyhrát. Teď výborně vypíchl. Myslím, že to je Hudáček puk. Šance. Ještě Hudáček zůstane u puku. Marinčín, ten by mohl zkusit vystřelit od modré. Trefuje tyčku. To je velká smůla. Ještě šance pro Slovensko. Ne, to je Marcinko. Aha, Surový. Novu Surovýho střela tentokrát. Grajs ale chytá. Tak Slovensko mělo obrovskou šanci. Mohlo si vzít vedení zpátky, ale tyčka zazvonila za Grajsem. To je smůla, opravdu smůla. Zatím se Slovensku ta smůla lepí na paty. Tak vyhrané buly. Marcinko jeho střela. A zase Grajs. Tak teďka Slováci začali tlačit. Měli jsme zajímavé šance, hlavně ta tyčka. Tím skóre stále 1-1. Krištof jde na buly. Kdyby to samozřejmě chtělo vyhrát buly, ale to se nedaří. Holzer. Pozor teďka na to. Obrovská šance a bohužel Němci otáčejí vývoj zápasu. Teďka slovenská obrana zaspala a Němci otáčejí zápas. Tak to je smůla po těch velkých šancích, které mělo Slovensko. Leon Dreisaitl ujel
dostal krásnou přihrávku, podívejte se, a dokázal toho využít. Opravdu předvedl, že má instinkt zabijáka. Leon Draisaitl, jeho gól, kterým otáčí vývoj zápasu. Německo vede 2-1. Říkám, je to velká smůla po těch šancích, které Slovensko mělo. Teďka přichází. Teďka dobrý zákrok, čistý zákrok, ale hodně tvrdý. Pozor, říká, tady by se mohl dostat Slovensko v puku, ale bohužel přišlo vyhození a teďka pozor, Andrej Sekera bude muset přidat. Nakonec to zvládl. Ještě Slováci u puku. Sekera, tady je Mikuš. Mikuš jeho střela a Grajs se zase dostává k puku. Tak zatím německý golman předvádí dobrý výkon. Slováci ne a nemu střelit další gol. Teďka pojďte se Sekera, jeho tvrdý hit. Tady odnesl King. To muselo hodně bolet německého hráče, ale samozřejmě takovou hru je třeba preferovat, protože pozor, teďka špatná rozehrávka, Reimer může jít dopředu. Dialoga mu nevypíchnul puk, ještě Reimer, jeho střela, ale Jaroslav Halák lapačkou kryje. Reimer se dostal ke střele, ale nedokázal navýšit vedení Německa. Zatím stále platí teda výsledek 2-1 z pohledu Německa. Seidenberg. Pozor teďka. Možnost, ale výborně Slovensko už je u puku. Rozehrávka, kterou by mohl mít nakonec Tomáš Tatar. Dojel puk. Takže tam neměl vůbec nikoho ze spoluhráčů. Špatná rozehrávka, Slováci teďka trošku tápou v útoku. Tady bude první nejspíš Jároš, vypadá to, že ano, ale Němci se přece jenom dostávají k puku. Teďka už by ale mohli Slováci mít zase kotouč ve své hrsti. A tady je Tatar, ten by mohl zkusit vystřelit, ale zase střela, která bohužel a posunutá brána. Tak Slováci opravdu zatím šance mají, ale zatím dobře chytající Grajs a i smůla samozřejmě, přišla tam tyčka, Němci potom z breaku otočili výsledek. Surový zase střela doprostřed brány, tak Slovákům to tam prostě nelepí a nelepí dneska. Myslím si, že střelecky je Slovensko aktivnější, ale zatím neáne se dočkat toho vyrovnávajícího gólu. Goč. Ještě Goč klíčkuje. Chára, tam to vypadá na podražení a bohužel přichází další vyloučení z Deno Chára. Si půjde odsedět 2 minuty za podražení. A další komplikace pro Slovensko. Denochára tam dal hokejku mezi brusle německého hráče a podrazil ho. Bohužel 2 minuty se bude muset týkat Slovensko brání. Doufejme, že 2 minuty. Teďka Cehlárek schytal tvrdou bombu. Goč. Pozor, tady šance, ale Halák výborně. A Cehlárek by mohl mít puk. Cehlárik, jeho střela, těsně minula bránu. Sekera. A pozor, teďka, tady to vypadá 2-1, výborně Černák teďka zastavil německý útok. A ještě se vysouvá do útoku, jenomže se mu nepovedla střela a pozor teďka na to. A pozor, Německo v šanci. Naštěstí Jaroslav Halák kryje. Pozor, ještě Černák má problémy a ztratil puk. A tam to je další podražení. Bohužel, teďka se nedaří. Skončila přesilovka jedna a přichází hned druhá německá. Když zatím Němcům se nedaří je využívat, ale zase přichází nebezpečí. Pozor, teďka na to.
Jaroslav Halák a ještě dokázal vyhodit puk, rozehrát. Tady Tomáš Tatar. Tomáš Tatar! Střela, kterou ale Grajs kryje, i když sama teďka skončila v síti, ale samozřejmě až po odpískání. Takže gól nemůže být uznán. To je střela, kterou kryl Jaroslav Halák. Vazování v útočném pásmu Slovenska. Hrané Bully z Denochára. Zblokovaná střela. Ještě z Denochára. Možnost Tatara dává gól na 2-2. Krásný gól Tomáše Tatara. Ve vlastním oslabení 13 vteřin před koncem. Tak teďka se zase vrátilo štěstí trošku i na stranu Slovenska. A když Slováci inkasovali v první třetině gól 3 vteřiny před koncem, tak teďka naopak to jsou právě slovenští hráči, kteří dokázali vyrovnat. Tomáš Tatar do protipohybu, Grajse prolomil tuhletu kletbu, protože německý gólman doteď chytal výborně, ne dobře, ale výborně, kryl všechno, co se dalo, teďka už byl ale na střelu. Tomáše Tatara krátky a Slovensko 13 vteřin před koncem druhé třetiny. Teďka tam trošku taky vypadalo, že byl Chára faulován. Tak už to vypadá, že se nic nestane v druhé třetině, dámy a pánové. Zatím nevíme, jak to bude na konci vypadat ten výsledek, protože stav nerozhodný 2-2. Němci měli navrh, dali gól díky Leonu Dreisaitlovi, jenomže Tomáš Tatar 13 vteřin před koncem druhé třetiny dokázal vyrovnat početní nevýhodě. Tak, tady máme statistiky po dvou třetinách. Vidíte, že Slováci jsou střelecky aktivnější. 16-12. Co se týká Bully, tak tam je to jasná nadvláda Německa. Góly v oslabení. Slováci dali gól v oslabení. Díky němu vyrovnali na 2-2. Tak, já myslím, že teda se můžeme vrhnout na poslední třetí třetinu, nebo uvidíme, jestli to bude poslední třetina. Samozřejmě pokud skončí výsledek nerozhodně, tak se bude prodlužovat. Tak Leon Dreisaitl a Marco Daňo. Na Bully teďka výborně Daňo vyhrál. Face to face a Daňo je... Škoda, tady toto byl dobrá přihrávka z Denochára, jenomže offside zastavuje slovenskou akci. Němci ještě hrají 38 vteřin přesilovku, 5-4. Tak teďka ale Leon Dreisaitl úspěšný a výborně teďka. Marco Daňo vypíchl puk. Slováci budou teďka zdržovat čas. A tam to byl možná faul a pozor. Přichází přesilovka 5-3, podražení Leona Dreisaitla. Tak tohle je hodně smolné, ale myslím si, že možná, vidíte se tam ruka Mašo, německý hráč, to si taky myslím, že by mohl být třeba Krosček nebo něco. Každopádně Slováci teď 3 vteřiny budou hrát 5-3, pak začne klasická přesilovka 5-4. Výborně zblokovaná rána. Sekera. Slováci už by mohli jít do 4. Pozor na to teďka a šance. Chára má puk. A Cehlárik může vyvést puk a trošku pozdržovat čas. Cehlárik. Dokonce nachází zde na Cháru těsně mimo. Tak teďka Graysovi vypadl puk. A málem skončil v síti. To byla velká smůla pro Slovensko. Mohlo přijít další gol v oslabení Slováku. Podívejte se, Slováci mi přijdou, že opravdu hrajou lépe v oslabení. Než při hře 5-5. Teďka skvěle zdržují čas. A ta přesilovka německá už je u konce. Slovensko v šanci, největší šanci. Mělo právě Slovensko. Z Denochára. Jeho střela mimo, tak teďka velký tlak Slováku. Myslím si, že Němci jsou hodně rádi, že teďka Grajs dokázal puk zastavit, protože tam to lítalo z jedné strany na druhou. Z Denochára měl dvě obrovské šance, ta je tahle, to byla tutovka. Bohužel slovenský obr nedokázal nakonec ten puk dostat do sítě. Marco Daňo se staví a znovu proti Leonu Dreisaitlovi na Bully. Ale nedokázal vyhrát.
Slováci vybojovali, ale puk opravdu skvěle napadají. Teďka možnost, tam byl Richard Páník, tuším. Pozor ještě. Teď už ale Richard Páník je ve středním pásmu s pukem. Slováci musí vyčistit útočné pásmo. Černák jeho střela těsně míjí bránu. Tatar, tam ale na modré čáře neměl nikoho z obránců. Slováci se musí pro puk vrátit až za vlastní bránu. Sekera, ale tam je offside. Offside, myslím, že to byl Richard Páník, který si nepohlídal modrou čáru a hazování před Halákem. Pozor, říká na to Holzer, měl úplně cestu do kořán. Dialoga. Tady je Marcinko, ještě Dialoga. Taká výborný hit Slováku a možnost. Střela mimo. Ještě Hudáček. Tady je Dialoga. Dialoga jeho střela a je to gól. Slovensko otáčí vývoj zápasu. A bere si vedení zpátky. Důležitý gól. Marek Dialoga. Zase vrací Slovákům vedení. Tak zatím ten zápas opravdu nabízí všechno. Viděli jsme hned vlastně dvě otočky, protože Slováci vedli, potom Němci dokázali otočit a teďka si zase Slovensko bere vedení zpátky. Krásná střela. Tam byl úplně nehlídaný Marek Dialoga. A Slovensko vede v důležitém zápase nad Německem 3-2. Teďka navíc vyhrané Bully. Přihrávka, kterou ale má Reimer. Pozor teďka. Halák. Puk je za bránou slovenského týmu. Krištof. A tady je Mikuš. Mikuš, ale Grajs jeho střelu vyrazil vyrážečkou. Pozor teďka Reimer. Dialoga teďka musí pohlídat a pozor hlavně nefaulovat. Šance, Halák má puk. Ještě ho dokázal vyhodit. Jaroš a tady už je německý hráč. Pozor na fauly, Holzer. Fauser. Müller, Fauser, tak teďka Němci zase mají šance. Jaroš. Tam ale teďka Slováci dokázali vybojovat puk. Jaroš. A tady je Mikuš. Krištof, šance a dává gol, vymetl pavučiny. Krásně to udělal Krištof. A Slovensko navyšuje vedení. 5 minut a 32 vteřin před koncem. Tak tohle už vypadá nadějně pro Slovensko, ale ještě samozřejmě Němce neodepisujme, protože ještě mají 5 minut, za 5 minut se rozhodně dají vstřelit 2 góly. Michal Krištof, podívejte se, takhle tak krásně prostřelil Grajze, dostal parádní přihrávku a nic moc nevymýšlel, zkrátka poslal puk do sítě. Slovensko vede 4-2. Tak tohle je hodně důležitý gol, protože teďka škoda, že se nepovedlo slovenskému hráči vypíchnout puk, teď už ano. Šikovná práce s hokejkou tentokrát, žádné fauly naštěstí. Tomáš Tatar. Střela, kterou kryje Grajs. Tak Tomáš Tatar, ten už si dneska golově prosadil. Tak by byl určitě rád, kdyby se mu to povedlo znovu. Slovensko má hazování v útočném pásmu. Zase se jim to ale nepodařilo vyhrát. Teďka Tomáš Tatar. Výborně. A možnost. Tam byl jeden ze Slováků. Myslím, že to byl možná Mikuš. Páník vystřelil. Ne, to byl Daňo. Aha, omlouvám se. Ještě Tatar. Tak teďka dobré možnosti Slovenska. Důležité, že hrajou Slováci v útočném pásmu. Němci se teďka nechali zatlačit, škoda, že ve velké šanci Tomáš Tatar nedokázal tváří tvář vyzrát na
Grajse. Každopádně Slováci mají znovu hazování v útočné třetině. Cehlárik se postaví na buly. Nedokázal ho vyhrát, ale... Ne, tak nakonec se nepodařil Slovákům puk získat. Jurče teďka Sandermeschemu šikovně vyhl a pozor teďka na to. Chára výborně svojí hokejkou, Jaroslav Halák. A tady už je Marinčín a Jurčo. Jurčo. Tady je Zdeno Chára, ještě Gáborík. Jurčo. Bohužel ani jeden z hráčů se nedokázal. A pozor teďka na šanci, tady je možnost. Zdeno Chára neštěstí nefauloval. Jurčo, tady je Wolf teďka. A možnost pro Slováky ne, tak Miller, ale Němci nemůžou do útočného pásma. Pozor teďka ještě na to. Goč. Wolf, Gabory mu nedokázal vypíchnout puk, teďka hlavně nefaulovat. A Jurčo teďka může vyvést puk a tam už Němci hrajou bez brankaře. A je to gól do prázdné brány. Slováci dávají gól na 5-2 a 16 vteřin před koncem. Už věřím tomu, už je to tutové, že Slovensko díky gólu Mariana Gáboríka dneska bude brát 3 body. Podívejte se, krásnou přihrávku dostal Marian Gáborík, dokázal do prázdné brány, už to měl opravdu. Jak na zlatém podnose, Slovensko zvyšuje na 5-2 a 16 vteřin před koncem kráčí za 3 body. Němci samozřejmě se ještě pokusí aspoň třeba nějak skorigovat ten výsledek. Vypadá to na první německou porážku na turnaji. Když se ten výsledek nerodil lehce. A pozor, ještě možná bitka. Ne, tak nakonec se tam trošku hráči požduchali. Myslím si, že 5 vteřin před koncem už to tak nějak nemá smysl. Stav je rozhodnutý. Takže hráči už tak nějak polevili v tom souboji. Ještě nakonec Slováci vybojovali puk a je konec, dámy a pánové. Slovensko dokázalo vyhrát velmi důležitý zápas proti Německu, připisuje si 3 body a tak nějak se přibližuje právě Německu na rozdíl 3 bodů. Důležitá třetí třetina, kterou dokázali Slováci vyhrát 3-0 a zapisují si důležitou výhru. Myslím si, že ve třetí třetině celkově bylo Slovensko jednoznačně lepší. Podívejte se, i střelecky to dokázalo. 27-19 na střely pro Slovensko. Němci hráli 5 přesilových her a ani jednu nedokázali využít. Naopak z toho ve vlastní přesilovce inkasovali. Tomáš Tatar dal vyrovnávající gól. Tak a tady máme teda 3 hvězdy zápasu. Marek Ďaloga, gól. Marian Gáborík si taktéž připsal gól a Tomáš Tatar taktéž gól. Tak ještě si teda ukážeme statistiky. Víte sami, že 2/3 to bylo naprosto vyrovnané, ale 1/3 ta rozhodla o slovenském vítězství. Střely. V každé třetině Slováci vyhráli. Vždycky těsně, ale ta 1/3 přece jenom tam Slovensko nakonec svého soupeře přestřílelo. Tak a buly tam zase naopak vládli Němci. Víte sami, 27-7 to buly je opravdu pro mě neřešitelná věc. Tak jo, dámy a panové, já vám děkuju za shlédnutí tohle videa, za případné lajky a komentáře či odběr. Mějte se fajn, rozhodně, když tak dejte vědět do komentářů, kolik si myslíte, že dneska dopadne tenhle ten výsledek. Děkuji vám ještě jednou, mějte se fajn a zatím čau.